Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj Kristův ať zůstává s vámi. Milý pane kardinále, minule při své návštěvě jste nás ujišťoval, že máte Žďár rád a že sem rád jezdíte. A já dneska opravdu upřímně a s radostí chci říct, že Žďár má rád vás a že vás vždycky velmi rád vítám. Buďte tady vítán na dnešní oslavě. Samozřejmě vítám také spolubratry v kněžské službě pana faráře Tomáše, otce Pavla z Bratislavy, vítám naše jáhny, vítám všechny vás, bratře a sestry, žďárské farníky z obou farností, všechny hosty významné, vítám také představitele státu i našeho města. A i když to říkám až na závěr, tak jsem taky s radostí dodávám, že vítám všechny členy rodiny Kolpingova díla, protože dnes se mnoho věcí točí kolem vás a my jsme rádi, že můžeme slavit vaše výročí 20 let působení a trvání Kolpingovy rodiny v naší vlasti spolu s vámi. Buďte všichni vítáni. Milí otče, děkuji za přivítání Kolpingovu dílu, za pozvání. A myslím, že je to i symbolické, že 20. výročí se slaví v tomto nádherném, původně cisterciáckém areálu, který vypovídá o kráse, ale také i o tom, že vše hodnotné, co se v lidském životě podaří, vyžaduje odvahu i námahu. A tak Kolpingovo dílo vlastně svědčí také i o tomto úsilí. A protože naše chrámy, které jsou opravdu vyjádřením oné velké touhy po Bohu, který je
a který je dobrý a krásný, nás také ale přivádí k tomu, abychom si uvědomili, že chrám Ducha Svatého jste vy. Člověk je odleskem Boží krásy. A tak s tímto vědomím chceme přistoupit k slavení Eucharistie s vděčností Bohu, s vděčností zakladateli Kolpingova díla, otci Kolpingovi a všem vám, kteří po 20 let se usilujete, aby jeho myšlenka, jeho dílo bylo přítomno v lidském srdci. Svědomím, že ne vždy se nám vše v životě povede, chceme vyznat. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny andělí a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpust nám hříchy a doveď nás do života věčného. Bože, milosrdný Otče, tvůj jednorozený syn ustanovil na kříži svou matku, panu Marii, také naší matkou. Dej, ať s její lásky plnou pomocí tvá církev stále roste svatostí svých členů a zhromažďuje v sobě všechny národy. Prosíme o to skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho pána,
který s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Efezanům. Bratři, slyšel jsem, jak věříte v Pána Ježíše a jakou lásku projevujete všem křesťanům, a proto nepřestávám za vás děkovat, když na vás vzpomínám ve svých modlitbách, aby vám Bůh našeho Pána Ježíše Krista, Otec slávy, udělil dar moudře věci chápat a jejich smysl odhalovat, takže budete moci mít o něm správné poznání. On ať osvítí vaše srdce, abyste pochopili, jaká je naděje těch, které povolal, jaké poklady skrývá křesťanům jeho dědictví a jak se ukazuje na nás, na věřících, jeho nesmírně veliká moc působením jeho všemohoucnosti. Ta se už projevila, když Krista zkřísil z mrtvých a posadil ho po své pravici v nebi, vysoko nad všechna knížata, mocnosti, síly, panstva a jak jen se ještě jmenují všechny hodnosti, a to nejen v tomto věku, ale i v budoucím. Ano, všechno podřídil pod jeho nohy a jeho dal jako svrchovanou hlavu církvi, ona je jeho tělem, plností toho, který naprosto všechno ovládá. Slyšeli jsme slovo Boží. Svých činů.
Svatého evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane. Ježíš řekl svým učedníkům: ke každému, kdo se ke mně přizná před lidmi, i syn člověka se přizná před božími anděli. Kdo však mě před lidmi zapře, bude zapřen před božími anděli. Každému, kdo řekne slovo proti synu člověka, bude odpuštěno. Kdo by se však rouhal Duchu Svatému, tomu odpuštěno nebude. Až vás budou předvádět do synagog, na soud, před úřady a vrchnosti,
Nedělejte si starosti, jak a čím byste se hájili, nebo co byste měli říct. V tu chvíli vás totiž Duch Svatý poučí, co je třeba říci. Slyšeli jsme slovo Boží, chvála tobě, Kriste. Drazí bratři a sestry v Kristu, milí přátelé, liebe Schwestern und Brüder aus Ungarn und aus Deutschland. Jsme zde v Mariánské svatyni a většinou v létě se setkáváme ve věžnici v oné kapli, která je zasvěcena paní Marii, pomocnice křesťanů. A tak vlastně jsme vždy pod její ochranou. Dnes si připomínáme v tom mešním textu svátek, který je darem druhého vatikánského koncilu Panny Marie Matky Církve. A víme, že to byla iniciativa nezapomenutelného primase tisíciletí Polska, kardinála Štefana Wyszyńskiego. Muže, který se zapsal do dějin církve a můžeme s klidem říci i do dějin světa 20. století nezapomenutelným způsobem. On také otevřel i cestu na papežský trůn Janu Pavlu II. Ale byl to také on, který si byl vědom jedné nesmírně důležité skutečnosti. Víme, že ono 20. století zápasu s hnědou i rudou totalitou hledalo cesty. Byl to i Vatikánský koncil, který vlastně byl přijímán s určitými rozpaky a jeho největšími protivníky byli vládcové v Moskvě. A právě ony kroky, které byly vykonány i na té všeobecné světové scéně. Koncil vstoupil do dějin, dokonce se ho účastnili i delegáti pravoslavné církve, kteří původně měli zakázáno a dokonce nařízeno bojovat proti svolání koncilu, ale také víme, připomínali jsme si to na svátek svatého Lukáše 18. října, že zeť Nikity Sergejeviče Chruščova Džubej se svou manželkou a s paní Chruščovovou navštívili Jana 23. svolavatele druhého vatikánského koncilu. Proč tyto souvislosti připomínám? Připomínám je proto, protože když se scházíme jako Kolpingova rodina a uvědomujeme si, že vlastně celé 19. a 20. století bylo oním stoletím, které tvrdilo určité ideologii, že je to křesťanství, že je to víra v Ježíše Krista, které jsou brzdou svobody člověka, ale především člověka práce.
Ale Kolpingovo dílo nám říká, že zakladatel, otec Kolping, otevřel cestu k jinému chápání postavení člověka a světa práce. Vždyť víme, že na prvních stránkách Bible se dočítáme o onom šestidení, což je jakýsi velkolepý hymnus na stvoření světa. Ano, autoři této zprávy si vymysleli sloveso, které jinak hebrejština nepoužívá, bára, stvořit. A teprve až v řecké druhé knize Makabejské se vlastně dočteme, co znamená toto sloveso. Na počátku všeho stojí Bůh. Bůh, který je nepředstavitelný. Proto také, jak víme, první přikázání, když ho čteme celé, druhé knize Mojžíšově, dodává nejenom jednoho Boha budeš věřit, ale neuděláš si jeho obraz, neuděláš si jeho sochu, podobu, nespodobníš ho. My křesťané jsme 1000 let to dodržovali. Pak se to přelomilo, ale řekli jsme si, přece Bůh se stal zjevným a viditelným ve svém synu v Ježíši Kristu. A když srovnáváte stará gotická okna, ony malby, kde jsou vždy dva pruhy, ten horní a dolní. V jednom pruhu jsou vlastně dějiny starého zákona a v druhém nového zákona. Nedivme se tomu, když, jak si říkáme, že církev nedávala lidem Bibli, kolik lidí umělo číst a psát, o prvním tisíciletí. A myslím, že kdybychom požádali pana ministra financí, aby zaplatil každému účastníkovi středověkou rukopisnou Bibli, tak by tedy se prohnul celý rozpočet. Protože taková rukopisná Bible vlastně znamenala v tehdejším obchodování jednu až tři vesnice, když mezi sebou feudálové obchodovali a knihy kupovali. A přesto byla zde snaha Bibli přiblížit. A takže člověk, i když nemohl si ji koupit, posídit, i když mu nebyla dána možnost vzdělání právě na těchto obrazích a díky kázáním a četbě při bohoslužbě, vlastně se dozvídal a prožíval. Možná, že vy mladší byste řekli, no ono to bylo jako jakési video nebo DVDčko. Ano, bylo. Ale abych se vrátil k tomu základnímu tématu. A tam zjistíte, že Bůh, Otec, Stvořitel, je identická podoba Ježíše Krista. Proč tyto skutečnosti připomínám? Bůh vystupuje jako ten, který nezahálí. Kristus říká o svém otci, můj otec je stále činný. To si neuměli ani rabíni představit a proto říkají, že o šábesu, dnes o sobotě, jde Pán Bůh do nebeské synagogy a tam se modlí. A poslouchá četbu z Tóry, ze starého zákona, z 5 knih Mojžíšových. Ale my také víme, že ten, který je oním výbleskem, paprskem, zjevením Boha v lidské podobě, protože už člověk je stvořen k Božímu obrazu a Ježíš je onen druhý Adam, ideální obraz Božího obrazu. Člověk v tom nejhlubším slova smyslu by mohl vstoupit do Kolpingova díla jako ten, který pracoval. Pracoval převážnou část života jako tesař. Kdybychom se chtěli vyptávat, v jaké pozici, říkává
syn majitelů oné známé továrny, které jejíž výrobky používáme velmi často, Michelin, na výroba pneumatik, sám je knězem, že vlastně si musíme uvědomit, že svatý Josef byl vlastně majitelem, bychom řekli dnes, nějaké truhlářské, tesařské dílny, protože výstavba sousedního města vyžadovala opravdu velké náklady a tesař nikdy nemohl pracovat sám. To nebylo technicky možné. Čili byl nám dáván při těch exercicích, nám jako biskupům, abychom nenaříkali nad tím, že musíme pracovat, také jako příklad nejenom toho, kdo pracuje rukama, ale kdo musí také i vlastně mít určitého ducha podnikání. A tak proč vlastně začínám tímto úvodem? Proto, abychom si uvědomili. Díky za 20 let vaší přítomnosti, za 20 let přítomnosti onoho velkého ideálu Kolpingova díla, který nastínil otec Kolping. A sice, když si uvědomujeme, že svět je opravdu velkým dílem, a můžeme říci projektem, ale i prací toho, ke kterému se modlíme díky Ježíši Kristu, Otče náš na nebesích. Čili je zapotřebí si uvědomit, že to, co vytváří náš život opravdu lidským, nebylo vytvořeno ani zábavami, ani třídním bojem, ale bylo vytvořeno poctivou prací, která vyrůstá také i z práce nejenom rukou, ale určitých projektů, určitých vizí. A proto otec Kolping nejenom, že si byl vědom, že je zapotřebí se především věnovat mladým mužům, vytrženým z toho zemědělského prostředí, kdy přišli do velkých měst a vlastně po zaměstnání cítili jistou prázdnotu. Bylo zapotřebí jim ukázat, jak v tomto trochu cizím pro ně prostředí je zapotřebí žít plně a lidsky. Někdo by řekl, no zcela jistě, tak jako kněz jim mohl nabídnout bohoslužbu, růženec či svatou, možná i četbu Bible, to dělal. Ale byl si vědom, že oni potřebují a člověk potřebuje ono hlubší rozvinutí svého nadání, svých schopností. A proto považoval další výchovu, ale i další vzdělávání za onu velikou součást. Kéž by to pochopilo i odborové hnutí v 21. století. Protože když se zamýšlíme, co znamená vlastně, jak nás napomenul apoštol Pavel, který by jako stanař asi mohl také podat přihlášku, pak je nutné si přiznat, že ono rozhodnutí se pro Krista znamená opravdu mít osobnost a charakter. Konec konců to vlastně nám připomínala i Ježíšova slova z Evangelia. Tak trochu divná. Možná, že by někdo se domníval, že je to v současné době přihlášení se k určitému takovému proudu a všude zdůrazňovat, já jsem věřící, jsem katolík, já věřím Ježíši Kristu. Vzpomeňte, že je to určitý projev, který se koná v mnoha městech, nejenom v zahraničí, ale i v naší republice. Pochod pro Ježíše se nazývá tato akce.
My ovšem si tak nějak uvědomujeme, že v našem církevním prostředí tento způsob vyznávání víry je nám vlastní. To jsou naše poutě, to je procesí, to je slavnost těla a krve Páně, tedy průvod Božího těla, jak říkáme postaru. Ano, to je určité přihlášení, ale to nestačí. My bychom měli mít především jasné vědomí, že se přihlašují ke Kristu, že vyznávám Krista, kdy celým svým životem snažím se jednat tak, jako jednal on. Nikde si nevyčteme recept, protože určitě nechodil Pán Ježíš volit senátory nebo krajské zastupitelstvo, byl v jiných životních situacích. Ale jsme si vědomi toho, že následování Krista znamená usilovat o to, jít ve stopách skutečné osobnosti muže, člověka, Ježíše z Nazareta, Božího syna, který je přítomen v naší společnosti nejenom tím duchovním, metafyzickým způsobem jako Bůh, ale je mezi námi také i přítomen tak, jak vlastně vtiskl stopu do dějin celého našeho světa. A my vlastně víme, že ho nemůžeme obejít. Proto není také možné se vůči Kristu nevyhrotit. Buď říci ano, anebo říci ne. Ve smyslu budu popírat jeho existenci, budu ho jaksi vytěsňovat ze svého života. To vidíme po celých 20 století a bude to zcela jistě i v 21. století. Mám-li být opravdovou osobností, to je možné pro každého. A to je i ona otázka těch příkladů, které nám dávají svědci. A víme, když jsme v sobotu při té nezapomenutelné beatifikaci 14 františkánských mučedníků, kdyby byli ostatní zády pilné, tak jich bylo více, neboť augustiniány rozsekali skutečně na kousíčky a dominikánského převora také zabili. Jinak jaksi minorité měli štěstí, že jejich řezníci, kteří byli utrakvisté, vždycky svůj klášter uhájili. Rovněž tak uhájili se otcové jezuité, kteří měli určité jaksi diplomatické nadání, takže protestantská stráž zemského sněmu nedovolila spustošit Klementínu. Tady vidíme tedy, že máme svědky, kteří se dokázali ke Kristu přihlásit. A také víme, že vedle těch 14 mužů františkánů, onen rozvášněný dav, zavraždili 5 chlapců, malých kluků, kteří pravděpodobně tam chodili na jídlo, jak se domnívají antropologové. Tedy vyznání se ke Kristu, přiznání se ke Kristu je někdy riskantní. Závěrečná věta, která hovořila o tom, že vše může být člověku odpuštěno, ale nebude mu odpuštěno rouhání vůči Duchu Svatému. Tedy odporování poznané pravdě, odmítání. Není řečeno, že nemůže být, ale nebude. Tedy vždycky je šance, aby ten, kdo odmítá v okamžiku, kdy poznává souvislosti, řekl své ano. Myslím, že i to je důležité, protože hovoříme-li o charakteru a velikosti člověka, charakter a velikost člověka spočívá i v tom, že dokáže uznat svoji chybu, svůj omyl. Což se jaksi často v naší současnosti
neděje. A tak vraťme se tedy k Paně Marii, Matce Ježíše Krista, vraťme se k pomocnici křesťanů. Protože tam v té věžnici také jsme vzpomínali i svatého Dona Boska. Proč? Protože byl to on, který zasvětil své dílo této ochránkyni. Jsou to ony dějiny, kdy si uvědomujeme, jak důležitou roli ve životě církve od počátku sehrála Matka Ježíše Krista, které on svěřuje své nejbližší. A my chceme si také uvědomit při této příležitosti, jak důležitá je práce Kolpingova díla v péči a starosti o rodinu. Jestliže mluvíme o rodinu, pak je to skutečně péče jak o matku, tak o otce a je to péče o novou generaci. Myslím, že to je jeden z nejdůležitějších úkolů, které stojí před církví a společností v 21. století, především pro náš starý kontinent i pro naši vlast. Kéž bychom tedy si uvědomili, že to 20. jubileum je opravdu důvodem k radostné vděčnosti Bohu a všem, kteří se o toto dílo zasloužili, ale také je určitou výzvou do budoucnosti. A já věřím, že si ani těch dalších 20 let nebude léty jenom jakéhosi konstatování, co vše se povedlo, ale že to bude také 20 let odvážných projektů a práce, která s tím souvisí. Pán Bůh zaplať za vše, co bylo vykonáno, protože to bylo také vykonáno i v tom velkém společenství církve a chtěl bych poděkovat právě za to, že vaše dílo přispívá a přispělo k tomu, aby církev byla účinně přítomna v naší společnosti a to způsobem, který je vlastně přijatelný pro nejširší společnost a vypovídá o tom, co jsme slyšeli z toho úryvku apoštola Pavla, o onom velkém vítězství Ježíše Krista. To není vítězství velkých okupačních armád, ale je to vítězství skutečné lásky a péče o člověka. Pán Bůh zaplatí. Naše úcta k Paní Marii nás přivádí k setkání s Kristem. Ve společenství s jeho matkou radostně prožívejme tuto oběť a prosme. Prosíme za všechny, kteří jsou odpovědní za výchovu dětí a formaci mládeže, aby zodpovědně plnili své poslání. Pane, děkujeme ti za rostoucí společenství mladých lidí u nás v Brně na Lesné a prosíme tě, provázej ho dál svým požehnáním. A také tě prosíme o úspěšné dokončení prací na stavbě našeho nového kostela. Pane, uč nás pokoře před tím, co jsi stvořil. Jako hrnčíř hněte hlínu, aby z ní byl užitečný výrobek, zpracovávej i nás k obrazu svému. Pane, dej mládeži dostatek ochotných učitelů, vychovatelů a vedoucích, ať jsou jim příkladem svou obětavou prací pro druhé.
za církev, aby byla věrna Kristu, své hlavě a byla pro svět opravdu znamením a nástrojem Boží lásky a spásy. Amen. Prosíme za nás, abychom byli dobrými občany naší vlasti, kteří se nebojí přiznat ke svému Pánu, a abychom nacházeli vhodné způsoby, jak do naší společnosti vnášet řád Boží. Prosíme tě za matky v azylovém domě, aby pro své děti brzy našly a stále udržovali domov, kde vládne pokoj, řád a láska. Ať Bůh požehná práci těch, kteří jim k tomu pomáhají. Prosíme tě za naše farnosti a duchovní a laiky do nich patřící, ať žijí a pracují způsobem, který bude přitahovat mnohé lidi k Bohu. Dobrý Bože, prosíme za pracovníky a klienty drogových služeb Kolpingova díla. Dej prosíme těm, kterým se drogy dostaly do života, dost cíli se poprat se vším, co je svazuje, ubíjí a bere sílu jít dál. Prosíme, ať poznají radost, pokoj a dokáží si vážit sebe sama. Pane, prosíme tě za vedení, ochranu a požehnání pro všechny studenty a profesory biskupského gymnázia. Pane, prosíme o požehnání a pomoc v každém díle všem studentům a učitelům střední školy gastronomické. Pane, prosíme tě za všechny zemřelé sestry a bratry všech Kolpingových rodin, ať odpočívají v pokoji. Prosíme tě, Všemohoucí Bože, ve spojení s Panou Marií tě chválíme, děkujeme ti a prosíme tě, zachovej nás ve své milosti, abychom s tvým synem jednou žili a vládli na věky věků. Amen. V obětním průvodu jdou zástupci Kolpingových rodin, kteří přinášejí dary typické pro jejich kraj a aktivity, které uskutečňují. Kolpingova rodina Soběšice u Brna přináší růženec, který znázorňuje jejich snahu o vedení dětí k modlitbě. Kolpingova rodina Lesná z Brna nese fotografii z duchovní obnovy mládeže na Velehradě, které se letos v červnu zúčastnili. Kolpingova rodina Kunštát přináší hroudu hrnčířské hlíny a keramického anděla, tedy věci typické pro město Kunštát. Kolpingova rodina Blansko daruje bochní chleba, který upekli v jednom z jejich kroužků, kde vedou děti k rukodělným dovednostem. Kolpingova rodina Přímětice u Znojma přináší víno a zavařené okurky, tedy dary, které úrodná půda Jižní Moravy vydává. Zástupce terapeutické komunity Sejřek u Nedvědice přináší kříž, který byl vyroben v kovářské dílně klienty komunity, kteří se snaží zbavit drogové závislosti. Kolpingova rodina Zadní Zhořec jako dar připravila bohatě zdobený košík. Kolpingova rodina Věžnice nese nově vydanou knihu o kapli blahoslaveného Adolfa Kolpinga, která stojí ve Věžnicích u Polné. Matky z azylového domu Kolpingovy rodiny Praha 8 upekly pro tuto slavnostní příležitost krásný dort. A v rodinném centru Srdíčko ve Žďáře nad Sázavou vyrobili maminky s dětmi koláž znázorňující srdíčko. Thank you.
Modleme se, bratři a sestry, aby se naše oběť, kterou přinášíme při slavnostním setkání k 20. jubileu působení Kolpingova díla v naší vlasti, zalíbila Bohu Otci Všemohoucí. Přijmi, Bože, dary, které klademe na oltář, proměně ve svátost naši spásy a dej, ať v nás účast na oběti Tvého Syna přináší svůj užitek. Ať následujeme příklad Panny Marie, Matky Církve, a podobně jako ona s láskou spolupracujeme na díle vykoupení skrze Krista našeho Pána. Amen. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Z hůru srdce. Máme je Pána. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, abychom tě chválili a velebili za tvé veliké skutky, které jsi pro naši spásu učinil blahoslavené Paně Marii. Neboť ona s čistým srdcem přijala tvé slovo, ve svém panenském těle počala Krista a stála u kolébky církve. Ona je matkou všech, když Kristus umíral, odkázal jí ty, které miloval, a všechny, jímž svou smrtí otevřel věčný život. A když apoštoli toužebně očekávala tvého zaslíbeného ducha, dala církvi příklad vytrvalé modlitby. A také ve slávě, kterou má u tebe, s mateřskou láskou stále bdí nad tvou církví a provází nás na cestě k tobě až do dne, kdy nás Kristus zhromáždí v tvém království. Skrze něho tě společně chválíme a se všemi nebeskými zástupy zpíváme. Pravděj si, svatý Bože, a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil. Neboť skrze svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého, všemu dáváš život a všechno posvěcuješ. A ustavičně si zhromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku.
Tajemství víry. Tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna i jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Shlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, s blahoslaveným Adolfem Kolpingem a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej, Bože, celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevni ji ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Benedikta, našeho biskupa Vojtěcha, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stoj při nás, vždyť stojíme před tebou podle své vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu, skrze našeho Pána Ježíše Krista, nebo skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, věci na nebesí, vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem. A s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty zasekl svým apoštolům. Odkazuji vám pokoj. Svůj pokoj vám dávám.
Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věku. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdo jsou pozváni k hostině beránkově. Pane, zasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni mě slovo a máš všechny uzdravení. Veď mě, Pane můj, veď mě k sobě blíž. Abych, Pane můj, měl sílu nést svůj kříž. Žijím za tebou jít, svůj život chci ti dát. Jsi má láska, má naděje, můj Bůh. Je radost pro tebe žít, jako vítěz v boji stát. Jsi má láska, má naděje, můj Bůh.
veď mě, Pane můj, po svých cestách dál. Stále při mě stůj, jen v tobě sílu mám. Toužím za tebou jít, svůj život chci ti dát. Jsi má láska, má naděje, můj Bůh. Je radost pro tebe žít, jako vítěz v boji stát. Jsi má láska, má naděje. Za tebou jít, svůj život chci ti dát. Jsi má láska, má naděje, můj Bůh. Je radost pro tebe žít, jako vítěz v boji stát. Jsi má láska, má naděje. Veď mě, Pane můj. Thank you.
chvalospěv. Bože, chválíme tebe, svatého Ambrože, biskupa milánského. A nám to připomíná, že rok víry je také výročím 1700 let milánského ediktu, který nám, křesťanům, dal náboženskou svobodu. Mohli bychom si také říci, že k tomu datu můžeme připomenout i 17. listopad 1989. Modleme se. Bože, ty nás posiluješ chlebem života a kalichem spásy. Vyslyš naše prosby a dej, ať tvá církev s mateřskou pomocí Panny Marie hlásá evangelium všem národům, aby celý svět měl účast na plnosti darů Ducha Svatého skrze Krista našeho Pána. Bratři a sestry, můžete se posadit. Nyní by přečetla krátkou zdravici zástupkyně světového apoštolátu Fatimy České republiky paní Libuše Tesaříková. Jedná se o zdravici, kterou zasílá prezident fatimského apoštolátu otec Pavel Dokládal. Drahá rodino blahoslaveného Adolfa Kolpinga, dovoluji si vás všechny ve Žďáře nad Sázavou pozdravit při velké slavnosti díku vzdání za požehnaných 20 let služby Kolpingova díla v naší zemi. Jsme nyní se sestrou Hankou Frančákovou ve Fatimě v domu Cpácis, kde se intenzivně připravuje valná hromada světového apoštolátu Fatimy a kde se nás mimo jiné ptají na důvody tak krátkodobé paměti českého národa, který je schopen znovu pro svou prosperitu volit cestu komunismu. Fatimský apoštolát v České republice si velmi váží vzájemnosti a blízkosti s Kolpingovým dílem v České republice, s bratry Havlíkem, Kubíkem a dalšími, ale také naším primasem Dominikem kardinálem Dukou, a jsme odhodláni naši vzájemnost posilovat a být spolu s vámi užiteční pro současné potřeby církve a vlasti. V radosti a důvěře si dovoluji vám všem ve Žďáře nad Sázavou i celé rodině blahoslaveného Adolfa Kolpinga v České republice poslat z Kovada Iria naši modlitbu u Panny Marie Fatimské a od fragmentu berlínské zdi, který je zde uchován na památku pádu komunismu, připomenout Panně Marii i celou naši Českou republiku. Páter Pavel Dokládal, národní prezident světového apoštolátu Fatimy v České republice. Děkujeme. Nyní pár slov ode mě jako zástupce organizátora za Kolpingovo dílo České republiky. Velmi děkujeme a velmi si vážíme účasti na dnešní slavnosti, účasti ministra financí pana Miroslava Kalouska. Jsme rádi také, že je zde s námi, že jsou zde s námi zástupci města Žďáru nad Sázavou, paní starostka Dagmar Zvěřinová a místostarostové Jaromír Brichta a Ladislav Bárta, který je současně také zakládajícím, jedním ze zakládajících členů Kolpingova díla České republiky, a proto bych ho poprosil o pár slov. Vážený otče kardinále, jste duchovním správcem Kolpingova díla v České republice. Kolpingovo dílo slaví 20 let, a naše město Žďár nad Sázavou těch oslav letos mělo taky několik. Je to 760 let od založení tohoto nádherného areálu cisterciáckého kláštera. Je to 290 let od posvěcení nebo vysvěcení
poutního kostela svatého Jana Nepomuckého na Zlané Hoře. A také letos v létě jsme díky 8 000 mladým lidem, mladých lidí, mohli oslavit 10 let znovu vrácení celostátního setkání mládeže do Žďáru nad Sázavou. Ta spolupráce mezi městem a Kolpingem se v začátku nerodila lehce. Ta spolupráce měla své mouchy, ale to je tak, jak v každém našem lidském životě. Ne vždy se všechny věci podaří, ale vzájemnou pílí, prací a vzájemným poznáním se nakonec vytvoří vzájemný respekt, který bychom k sobě měli mít. Já bych chtěl z tohoto místa, z pozice místostarosty města a za celé město velmi poděkovat té 20-leté spolupráci s Kolpingovým dílem. Kolping ve Žďáru vytvořil hradu dobrého. Dnes jsme tady slyšeli hradní mluvy jednotlivých členů, ať už místního Kolpingu nebo Kolpingu v celé České republice. Kdo z vás neokusil výborné koláčky z hradní školy gastronomické, které jsou tak žádány a proto už v září bývá vyprodáno vánoční cukroví? Kdo z vás nezaznamenal nebo nepocítil na svých uších nebo ve svých srdcích zpěv schóly z biskupského gymnázia? Kdo z vás se nesetkal s pomocí rodinného centra Sedíčko nebo jste mohli možná zprostředkovat pomoc centra Spektrum těm, co to skutečně potřebují, pomoci na hledání cesty? Tohle je výčet jenom něco málo z 20 let života Kolpinga v našem městě. Když jsem včera vítal zástupce z Rakouska, Německa a z Maďarska, které jsem měl na radnici, tak byla pozvána i místní Kolpingová rodina. A místní Kolpingová rodina bylo 10 dospělých, ale 20 dětí. A já si myslím, že to bylo symbolické. Bylo to symbolické o tom, že těch 20 let je pouze začátek. Že těch 20 let je začátek nové cesty v životě našeho města. Jsem rád za tu spolupráci a vážený oče kardinále, myslím si, že máte být na co hrdý, máte zde skupinu lidí, která skutečně odvádí do dne svoji práci. Děkuji Kolpingovu dílu a hlavně děkuji, že i město Žďár v minulosti i v současnosti velmi intenzivně spolupracuje. Také děkujeme. I my se připojujeme za organizátory s velkým díkem otci kardinálovi Dukovi, který i při své velké časové vytížení již 3. rokem vykonává funkci duchovního správce Kolpingova díla České republiky a navazuje tak na práci svých předchůdců otce Víta Bohumila Tajovského a také Františka Fráni, který vás všechny moc zdraví, je po náročné oční operaci a proto zde nemůže být s námi. Já bych spíše naopak chtěl poděkovat vám, Kolpingovu dílu, za pomoc v Hradci Králové při poutích, při slavnostech s otcem arcibiskupem Karlem, při velké pomoci, při poslední papežské návštěvě, rovněž tak i při pomoci v pražské rezidenci, při slavnostech i v Římě, při konzistozi a předání kardinálského biretu. A chtěl bych vám opravdu popřát, aby otec Kolping nad vámi bděl a vedl vás i dál. Když jsem děkoval, tak to bylo takové velice široké Kolpingovu dílu, který skutečně všem těm institucím, které pomáhají, ať už je to ona škola se svými učiteli a žáky, kteří pomáhají občerstvit
návštěvníky při slavnostech, ať už to byly filmové, televizní, tedy obrazovka. Zcela jistě je to pomoc i gymnázia. Vážím si této pomoci a věřím, že budeme spolupracovat nadále, spíše, že budete mojí podporou, ne jako mojí osobní, ale podporou díla církve. Pán Bůh. Rádi bychom dále poděkovali, nesmíme zapomenout na místního pana faráře Vladimíra Záleského, který nám pomohl s organizací této dnešní slavnosti a čeho si obzvláště já vážím, nikdy neztratil svůj úsměv. Jsme také rádi, že tyto oslavy ozdobily svojí přítomností také zahraniční hosté. Jak již zde bylo řečeno, máme zde hosty z diecézního svazu Augsburg, máme zde přátelé z naší partnerské kolpingové rodiny Hechstedt a máme zde také přátelé z Maďarska, z maďarského kolpingu z města Erzsébet. A samozřejmě nesmím zapomenout také na u oltáře stojícího otce Pavola Zaďka ze Slovenska. Takže děkujeme moc krát za vaši dlouhou cestu. Chtěli bychom také poděkovat za pohostinnost, kterou nám skýtá místní zámecký areál. A děkujeme tedy také přítomné paní hraběnce Tamaře Kinské. A už úplně na závěr, ale ne nejmenší dík patří všem, kteří se postarali o hudbu, hudební doprovod, zpěv. Děkujeme scholám. Dnes spojili své síly sbor biskupského gymnázia a schola od svatého Prokopa pod vedením Markéty Dobrovolné. Velmi děkujeme. A na úplný závěr děkuji všem přítomným i nepřítomným členům kolpingových rodin. Na vaší práci, na vaší dobrovolnické a ochotné práci, na vašem nasazení stojí dílo blahoslaveného Adolfa Kolpinga v naší zemi. A vyprosme si tedy pro kolpingovo dílo požehnání do dalších let. Pán s vámi. Jistému. Na přímluvu Panny Marie, pomocnice křesťanů, blahoslaveného Adolfa Kolpinga, požehnej vás, veď a posiluj, všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně.